Na startu už máme další závodnici a to je Marie Westerson. Cik. Isi. Tak, bohužel tento tým se nám diskvalifikoval. Poprosím o potlesk pro tento tým. I on si musel svou účast vysloužit. Tento tým k nám přijel až z Norska, také určitě služí ho vyprovodit na jeho posledním běhu dnešních závodů. A než si tím doběhne, tak se nám připraví Martina Maňalik-Nevešová, Klára Zachová, Eva Knapková, Zdeněk Vodák, Edina Kiskeviny, Mirka Mihoková, Roman Marušek a Dagmar Lugovská. Děkujeme!